No. Vy na kanál, výzva na kanál. Řekni výzva. Výzva. A zopakuj to, výzva na kanál. Výzva kanál. A do vysílačky to musíš říkat. Zařví to tam, neboj, to ti nic neudělá. Zařví to. Výzva na kanál. Výzva na kanál. Ještě jednou. Výzva na kanál. A co tam hlásíš ještě do vysílačky, ať tam řekni. Ještě něco řekni do vysílačky. Já potřebuju 4 kanály. 4. A já pojedu za chvilku. Víš, já za chvilku pojedu. A kam za chvilku pojedeš? Někam. Nakládat? Ano, nakládat. A co budeš nakládat? Třeba zboží. Jaké zboží? Tamto. Tamto? Jaké tamto? Co je vždycky špinavé, tak já to vyhodím do kamionu. Ale každé zboží není špinavé. Tady se vezu.